Konec školního roku 2014-2015 je za námi, ale my se ještě vrátíme ke dni, kdy se dětem předávalo vysvědčení. Slavnostní předávání však letos poprvé proběhlo v sále Kulturního domu v Hošťálkovicích. Přivítání se ujala zástupkyně ředitele školy magistra Hana Demlová. Dobrý den, vážení hosté, dobrý den kolegové, dobrý den, milí žáci. Dneska nadešel den, na který čekají celé generace žáků. Den, kdy končí školní rok a začínají letní prázdniny. Pro vás, žáky základní školy v Ostravě v Hošťálkovicích, je ten den dneska výjimečný, protože nastal o něco dříve než pro jiné děti v celé České republice. Je to proto, že víte, že už nějaký týden je naše škola v zajetí stavebníků, protože probíhá revitalizace školy. Takže my dneska vlastně zhodnotíme ten uplynulý školní rok 2014-2015 a dostanete svoje vysvědčení. Dříve, než se k tomu ale dostaneme, tak já poprosím o pár slov pana ředitele školy, pana magistra Radka Šínka. A ještě potom možná měli přivítám naše hosty. Přivítám je za chvíli. Dobře. Tak uděláme takovou malou zkoušku. Těšíte se na prázdniny? Ty prázdniny budou tak dlouhé, jak ještě nebyly. A možná ani nebudou, tak ještě jednou. Těšíte se na prázdniny? Výborně. Když vás tady vidím všechny tak pohromadě, pěkně seřazené, tak před rokem tady ti malí ještě běhali ve školce. A co řada, to je jeden rok. A když ti vzadu, kteří sedí úplně na konci, ano, Lukáš a jeho banda, tak když přehlédnete před sebe, tak vlastně co jedna řada to rok vašeho života a před 8 lety jste byli tady na začátku. Teď jste v poslední řadě, za váma nikdo není a to neznamená nic jiného, než že prostě tu školní, základní školu, tu školní docházku máte dnešním dnem za sebou a končí jedna velká etapa vašeho života. Takže tímto vám samozřejmě musím popřát předně vám dneska mnoho štěstí do vašich dalších studií a do vašich životů. Užijte si ten poslední den a nebudeme to zdržovat a budeme na vyhlášení těch výsledků, protože celý rok jste všichni bojovali a teď se vám to sečte a teď budeme vyhlášovat. A jestli můžete rovnou začít tím individuálním, tak jsem strašně rád, že můžu pozvat teďka na pódium několik žáků, kteří byli tak šikovní nebo měli takové nějaké zásluhy mimořádné, že je můžu odměnit pochvalou ředitele školy. Takže já bych teďka poprosil, nebo přečtu všechny, kterým byla udělena pochvala ředitele školy, kteří tady nejsou. Ti, kteří jsou tady, tak bych jim poprosil, aby přišli za námi na pódium, tyhle ty dveře. Takže pochvala ředitele školy, protože školní proces byla udělena Andrejce Létové, Ondřej Kučel, Wendy Frenkové, Kláře Kamentové, a Martině Kloubíkové. Tak pojďte ještě blíž. Tak. Ještě tady kočky a on dá fakt tím větším si máte. On to taky moc pohouče. Léně. To by silně přijde hodně štěstí. A to bylo cokoliv. Bude to školový student. Marko, to bylo
kdo jsou oceněni ještě jednou, je prosím odměnění ohlasem. Takže jmenovitě Dominika Čátová, Ondra Tender, Natália Ankertová, Vicky Javorská, Alec Javorský, Kuba Kamulová, Lucka Kamulová, Kuba to úplně zmálo, Kuba se to lepší ještě, Lucka Kamulová, Matouš Kněží, Natália Lamíková, Vojta Matušinec, Adam Rotník, Donda Skácel, Kristýnka Tarkotová, Katka Točíková, Honza Pítička, Samý. Kde máme, Kubo? Ty zde máš už ruku, ale žádnou. Jak to uděláš? Teď to musím jít. Ne, nejde. Tak kde máme Matouška? Já ti moc gratuluju, dobře, asi to potom bude krásné prázdniny a dávejte tam na sebe pozor s tím Kubou. Krematorium? To taky? Já to tam bylo. Modrou? Může? Může být žlutá? Jo. Nám ještě něco líbí. Tak, taky ti gratuluju, který rozmocí koněr jasné, ale mají dostali příští rok. Adam. To si polož. Tak ti blahopřeju ke krásnému vysvětlení, doufám, že to příští rok bude to samé. Jasně? Krásné prázdniny. Kdyby to ušlo. Dobře, dobře. Kdyby to ušlo. Tak, Kiki. Prázdniny, jasné? Tak, tady máte země vysvětlení. Jak již bylo řečeno, i letos byli navíc oceněni žáci se samými jedničkami. Celkem se jednalo o 56 dětí. Jakmile došlo k předání jednotlivých vysvědčení, obdrželi poděkování a drobnou pozornost také třídní učitelé jednotlivých tříd.
Na závěr se ještě celá škola písní rozloučila s deváťáky. Takže vážené dámy, vážení pánové, vítám vás na dnešním jednání zastupitelstva městského obvodu. My jsme si na posledním zastupitelstvu dohodli, že když se pokusíme splnit určitý úkol, určité náležitosti a pokud se to povede, takže v prvních 14 dnech července bychom svolali jenom k tomuto jednomu bodu jednání. Takže už to, že jsme to svolali, znamená, že se to podařilo zajistit, což je dobrá zpráva. Nakonec snažil jsem se vybrat termín tak, aby neohrozil prostě účast z důvodu dovolených, takže nakonec to vyšlo už na to prvního a zase, že to je dobře, protože jsme se vlastně sešli všichni s výjimkou pana magistra Jurečka, kterého tímto omlouvám, a to ještě navíc z důvodu dovolené, ale je po operaci kolene zrovna dneska, takže se omlouval, že leží v nemocnici. Takže ta účast je vlastně, jsme usnašení schopní, takže můžeme začít. Za zapisovatelku dnešního jednání jmenuji paní tajemnici úřadu paní Martu Tichou a návrhy na ověřovatele dnešního zapisu dovolil bych si zase, ať se to protočí všechno, tak by si dovolil navrhnout pana Tomečka a pana Tomšíka, se to vymuje, že? Má někdo nějaký jiný návrh? Nemá? Ne? Zastupitelstvo městského obvodu Hošťálkovice určuje za ověřovatele zápisu 6. zasedání Zastupitelstva městského obvodu Hošťálkovice pana Jana Tomečka a pana Jana Tomšíka. Kdo je pro? Děkuji. Takže děkuji. A ověřovatele minulého zápisu byli paní Pavlína Vojtková a paní Kamila Mazurová. Prosil bych se vyjádřit. Všechny souhlasí. Výborně, děkuji. Takže prosím návrh na usnesení. Zastupitelstvo městského obvodu Hošťálkovice schvaluje zápis z 5. zasedání Zastupitelstva městského obvodu ze dne 8.6.2015. Kdo je pro? Děkuji. Takže děkuji a můžeme přejít k bodu číslo 2, a sice programu dnešního zasedání. Takže program jste všichni obdrželi, my jsme tam ještě dali i bod organizační, pokud by něco jsme chtěli, nějakou drobnost projednat, ale nakonec nic nemáme, takže bude opravdu jenom ten jeden bod, to výběrové řízení, čili bod číslo 3 je nosný. Má někdo nějaké připomínky k programu nebo návrh na doplnění? Pokud ne, prosím, návrh na usnesení. Zastupitelstvo městského obvodu Hošťálkovice schvaluje předložený program 6. zasedání Zastupitelstva městského obvodu Hošťálkovice. Kdo je pro? Takže děkuji a můžeme přejít k tomu hlavnímu bodu, proč jsme se tu sešli, a sice k projednání návrhu na vyhlášení veřejné zakázky pro akci rekonstrukce sportovního areálu v Ostravě Hošťálkovicích v režimu zjednodušeného podlimitního řízení. Takže bych jenom krátce zopakoval, my jsme vlastně tady minule narazili na problém, že ta cena té zakázky byla přes 10 milionů bez DPH, což by znamenalo, za prvé by to znamenalo, že by to muselo být
normální bezjednodušené podlimitní řízení, které je časově daleko náročnější než to klasické, které děláme. A druhé bylo, že jsem tady, za mnou byli Sokolové, že vlastně v té ceně nebylo to zavlažení toho hřiště. Takže my jsme ten bod odložili a oslovili jsme projektanta, aby nějakým způsobem nám upravil rozpočet tak, aby za prvé klesl po 10 milionů a za druhé, aby tam bylo i to zavlažení toho travnatého hřiště, což se povedlo, řekl bych, nad očekávání. Takže projektant to nakonec počítal na 9,5 milionů, takže v podstatě v těch 9,5 milionech je všechno, kromě 3 milionové akce jakoby výměny té plochy, toho trávníku. Takže myslím si, že v rámci možností jsme uspokojili všechny a otvírám diskuzi, jestli někdo... Já jednu technickou, to na Katku. Je v tom ta připojka nebo není? Je v tom ta připojka. Tak. Připojka jak při střešku, tak dozadu. Tam si ověřte jednu věc, připojka dozadu je hotová, podle mě, protože jinak by nešlo zavlažovat ty antukové hřiště, to dělali Sokolici, to znamená někde za Studnou se kopala připojka historicky, jo, tak ať se to nedělá dvakrát, jo, to znamená ověřit, jestli ta připojka je funkční a v případě se to zase ušetří ty peníze, jo. To uvidíme, jak se domluvíme s firmou. Jo, ale vím, že ta připojka je, protože tam voda tekla na antuku, jo. A dělala se kdysi, jo. Měla se oživit Studna, měla to souvislost na tu bečku a aby do té bečky tekla voda, tak se tam tahala voda. A myslím, že dokonce platili Sokolici, jo. Takže tam jediná věc, zase to nedělá zbytečně dvakrát, jo. A v jakém stavu bude ještě? Prosím? V jakém bude stavu ještě? Tak si koukne, v jakém bude technická stavu. Jo, Jinak ta nádrž už se bude, Katko, kdy to bude, už to budou jako brousit, už to budou zpravovat. A druhá věc, když se dívám na ten harmonogram, a tomu rozumím, že se musí vypsat výběrové řízení a že se to musí schválit v září, takže bych poprosil, aby se to zastupitelstvo udělalo velmi brzy v září. Jo. Já bych doporučoval, nebo to jsem chtěl navrhnout nakonec až po projednání toho bodu, abychom tady 5 minut zůstali po zastupitelstvu a dohodli si už jako komisi na otvírání obálek, výběrovou komisi, protože tam musíme vzít úvahu, že to bude v době dovolených a opravdu jakoby ti, kteří budou, tak by měli být na to. Jo? To jsem chtěl jako navrhnout, aby jsme po zastupitelstvu si tady zůstali a hned si domluvili jako členy těch komisí. Jo, či to domluvíme. Dobře, takže pokud není nic, prosím paní tajemnici. Zastupitelstvo městského obvodu Hošťálkovice projednalo návrh na vyhlášení veřejné zakázky pro akci rekonstrukce sportovního areálu v Ostravě Hošťálkovicích v režimu zjednodušeného podlimitního řízení. Souhlasí za prvé s vyhlášením výběrového řízení v režimu zjednodušeného podlimitního řízení na zhotovitele pro akci rekonstrukce sportovního areálu v Ostravě Hošťálkovicích, předpokládaná hodnota 9 440 256 korun bez DPH. Za druhé souhlasí se zněním podkladu pro vyhlášení veřejné zakázky, výzva, požadavky na obsah smlouvy, krycí list nabídky, seznam subdodavatelů, zadávací dokumentace, seznam a prohlášení, čestné prohlášení a zastupitelstvo ukládá za prvé v průběhu měsíce července 2015 vyhlásit výběrové řízení, to znamená zveřejnit výzvu na profilu zadavatele městského obvodu Hošťálkovice a zaslat výzvu nejméně 5 subjektům k podání nabídky. Zodpovídá tajemnice, termín červenec 2015 a za druhé ukládá po ukončení výběrového řízení předložit zastupitelstvu ke schválení smlouvu o dílo. Zodpovídá tajemnice, termín příští zastupitelstvo. Kdo je pro? Děkuji. Takže děkuji. A další bod, jak jsem už předeslal, organizační, my nemáme nic do organizačního, takže můžeme přejít k diskuzi, k poslednímu bodu.
připomínky a dotazy členů zastupitelstva, čili jsou nějaký další ten. Pokud ne, tak končím jako s velikým uspokojením, že budu moct sdělit panu starostovi z Krásného Pole, který se vyspověděl, že už každé zastupitelstvo je za 20 minut hotové, že jsme aspoň jednou trumfli. Za kolik minut by? 6. Za 5? 6. Takže děkuji za účast. Kdy mám psat závěr? A přeji 17.06? 17.06. Přeji všem příjemnou dovolenou, bezproblémovou, bez spálení, bez úrazu, aby všichni se osvěžili, občerstvili, načerpali nových sil a v září se tady zase uvidíme.